co má Nikolaska, tak jsou focený foťáky, teda z telefonu, že jo? Protože Vlada má foťák, oni nejsou schopni ho sem vzít a když už ho vezmou, tak není nabít. Ty zase nahráváš. Ne, nešťuchej, Lenku, ona ti nic nedělá, ona ti nechce nic dělat. Tak. Ještě musíš dát nějaký komedy nebo něco. Ty zastavíš dveře zase? Stavíš, no já vidím. Tam. Tady dej. Co? No. Ještě tady. Ještě tady. Tady. Tak, ještě tady dej. Tady. Tak a to dej takhle velký jako víčka, no. No, tady tak. Super, ještě máme dvě. A pak ukážeme mamince tu garáž. Ty děláme komedy, ne? Ano. Teď dělají komedy. Ale si tak jako všechno propočítáme do poslední kostičky a tam s tím hranatej. Normálně to mělo takové slouky, tak to mělo takové normálně úplně jako ty čeláčkový vyskládaný, takový. Já říkám, to je fakt jak chrám nějaký. Pak mi říkali, že to není garáž, to je takový těch průzorů právě. Už nemá, máme. Jestli se nedá sehnat normálně, pánvička, na indukci. Tak. Všechny pánve jsou jenom na všechny sporáky, kromě indukční. Modrý, ano. Tak to asi spadne, musíme tak, aby to drželo, víš? A tady ještě udělej kamínku. Tak budeš třeba. Tady ty jsou kašomince. Ty děláme takovej. Podívej se, co jsme postavili. No, to je krásná